První den nebo ten druhý večer jsme měli představování oddílu a každý oddíl tu písničku sám zahrál na hudební nástroje, kdo na co uměl a zaspíval nám ji. Dnes tady nebudou hrát na ty nástroje, zahraje nám to jenom kapela, ale poprosím Lukáše, aby nám to tady oddirigoval, já nevím, jak přesně. Stojíte, první oddíl je tam? První, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. No, prostě oni půjdou v pořadí, jak jsme dospívali vždycky na nástupu a vy to poznáte. Doufám, že jim budete rozumět. A je to tak, že každý oddíl zaspívá svoji slovu sám a potom zaspívají všichni najednou. Každý tu svoji slovu, ano? Je to tak? Refrén na začátku a na konci. Tak jsme se domluvili. Borem s Daliborem. Papa, Daliborku. Takže tohle to byla svolávací píseň, kterou jsme si zpívávali na nástupu většinou ve zkrácené verzi. To byla ta úplně poslední sloka na závěr, která zní nejkrásněji, nejlépe. Tak a já bych teď ještě chtěla pozvat sem dopředu vedoucí, kteří se starali o vaše děti. Předpokládám, asi už jste tady jenom rodiče těchto dětí, které tak krásně zpívaly. Poprosila bych, aby za mnou přišel Jirka Vedral.
Jiří byl letos můj zástupce, protože já jsem se hodně starala o Daliborka, ale měla jsem tam sebou svého manžela, Daliborkového tatínka, a to byla veliká pomoc, tak mu děkuji. Díky, táto. A jak už jsem řekla, já jsem tím táborem letos tak zpozdálí proplouvala, ale vždycky, když bylo potřeba houknout na děti nebo i na vedoucí někdy. Omlouvám se, že jsem byla na vás někdy drsná, ale někdy jsem měla pocit já teda, že to je potřeba, ale fakt jsem se neudržela. I když oni šlapali úplně skvěle, jenomže já prostě jsem neměla co jiného na práci, že? Takže jsem si vždycky musela něco najít. Takže se vám omlouvám, byli jste všichni skvělí. Ještě jednou děkuju Jirkovi, který vedl všechny nástupy a byl můj skvělý zástupce. Potom poprosím, aby za mnou přišla Lenka Hartmanová. To byla druhá zástupkyně, pravá ruka, takzvaná hlídací teta, jsme říkali. Protože tady jsou i menší děti, tak ona je tak jako naháněla do těch postýlek, četla případně pohádky, četla a tak. Majka Jaborníková, naše zdravuška, která s námi jezdí. Již šestým rokem s námi jezdí Majka na tábory. Tohle byl šestý ročník, opravdu. Teď bych chtěla vyzdvihnout to, že samozřejmě já jsem byla šestkrát na táboře, potom Dáša Rybářová, která režírovala muzikál. Také můj bratr Petr Mikulka, Peťa, byl také šestkrát na táboře s námi. Ale pozor, nebyli to jenom vedoucí. Máme tady dvě děti. Oh, vlastně oni už to nejsou děti. Oni už jsou to totiž téměř, jak bych to řekla, abych je... Velké děti, velká holka a velký kluk, kteří s námi jeli také šestkrát na tento tábor. A je to Bára Kubičková a David Soško. Pojďte se nám ukázat. My máme tábor do 16 let, možná to postupně budeme posouvat nahoru a tak. Tihle dva jeli letos jako děti a potom jela s námi Mája, moje sestra, Maruška Vrbková, která letos byla taková jakože holka pro všechno, protože tu hranici 16 let už překročila, už má 17. A já bych ji taky chtěla sem zavolat. Je tady. Ahoj! Tak, převezmu žezlo a pozveme si další vedoucí, doufám, že na nikoho nezapomenu. Tak, takže pojďte všichni sem, ať na vás nezapomenu a představíme se, jo, to bude nejlepší. Když vás budu takhle vyvolávat, tak určitě to špatně dopadne. Tak, takže Barča Bancová, Domča Jíchová, Aneška Habancová, František Hrubý, Liduška Vajsová, Andrea Mňačková, Laďa Koubek, Maja, Dominik Filip, Janča, Adam, Lukáš, Zdeněk, Melín. A prostě je nás tady moc. Na mě už to taky moc. Tak. Tak děkuji, Jiří, já jsem se toho chtěla zprostit, protože bych mohla taky na někoho zapomenout. Takže já jsem vám chtěla všem moc poděkovat, že jste byli na táboře, že jste děti vedli, že jste se o ně starali, nic se nikomu nestalo, možná nějaká odřenina, ale dopadlo to zase skvěle. Vlastně pozor, dneska ještě jeden večer, takže ať to nezakřiknu, že? Ale to jsem chtěla říct k těm z vás, kteří si chcete dnes odvést už děti domů. Přijdou o jeden ze skvělých večerů, to teda jako jo, ale hlavně, abyste nám je neodváželi jen tak, jako a nic nám neřekli. Potřebujeme vám předat papíry a potřebujeme si vás odškrtnout a dát propouštěcí listinu, jo? Takže to se potkáme ještě na Revice. No a já to nebudu úplně tak jako protahovat, protože je tady za námi připravená kapela z těch nejstarších kluků a holek.
a oni vám zahrají dvě písně a pak nás čekají čtyři skladby od finalistů ze Zlatohlasu a bude konec. Takže pojďte všichni děti do publika, můžete se koukat, můžete tancovat na boku klidně a trošku si to tady ještě užijem posledních 20 minut. Like it, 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 like it
rocking all over the world. And I like it, I like it, I like it, I like it, I like it. Oh, rocking all over the world. Děkujeme všem za tuhle písničku a hlavně děkujeme Davidu Soškovu, Jakubu Hráčkovi, Ondru Stuchlýmu a Sáře Sedláčkové. Děkujeme. A další zpěvačka, která nám přijde zaspívat písničku ve španělštině, bude Patrička. Patričko, pojď nám říct, co nám zaspíváš. Já dneska zaspívám Titanic ve španělštině. Sueño contigo, contigo. Sé que aún te existes, amor. Siempre en la distancia, por
tremos amarnos, vives en mi sueño, amor. Tú y yo, eterna pasión, siempre habrá la esperanza. Další přijde Pepa Prášek se svojí písní. Co nám zaspíváš, Pepo? Synu můj od Petra Muka. Ten, kdo váhá, dlouho ztratí čas.
Vašek. A jako poslední nám přijde zaspívat vítěz letošního Zlatohlasu Pavel Šareš. Jak se ruší žal, já ti píšu jen klid karneval. Já když si panám, já baju, že vám hlál. Teď za ní jmenovám lidi karneval. Asi vchází do mě dřív nepoznáš. Tačí bílý kamažík je můj pán. Život já bych se jej dal. Chovám jen Lady Carnival. Oh, yeah. Pavel Šareš. Takhle se dá poznat konec hudebního tábora na hlasivkách a na hlasu. Já bych chtěla poděkovat všem dětem, všem účastněním, všem divákům, kteří jste dnes přišli, a těším se někdy příště. Naschledanou.